7, které ale pouze projíždí okolo, to je Theo Pourchaire, který je až na 26. pozici. Tady někdo vytáhl na závodní dráhu něco, co tam bylo mimo ní. To vypadá, že byl. Ne. To, ano, tohle je David Schumacher a tady to byl Staněk, který tam měl příliš široký výjezd na cílovou rovinku a trefil tam chudák tu DRS ceduli. Tak to je nepříjemný incident, při kterém vidíme Romana Staňka v záběrech. Nadělal tam potíže také soupeřům okolo sebe. Naštěstí